Pokud věříme na sudičky, pak se u kolébky tohoto muže jen tiše modlili, tak jak se sluší v přítomnosti budoucího kardinála. Pravda, tehdy nikdo o tom všem neměl ani tušení, ani on sám. Prostý vesnický chlapec by se měl stát arcibiskupem pražským? Pod vlivem doznívající války spíše převládal klukovský sen být pilotem. Pak ale zvítězila touha po vědění. Výborný student byl však odvelen do výroby. Strana a vláda rozhodla. Přesto byl jednoho dne vysvěcen a opět někdo rozhodl o jeho působišti. Tak tohle byl jeden z mých rajonů. Tady jsem měl řadu obchodů, které jsem každý týden jedenkrát umýval. A zvlášť, když jsem byl bez souhlasu, tak jsem se cítil nejsvobodnějším člověkem, protože jsem viděl, že už mi nic horšího udělat nemohou. 10 let ponižování vystřídalo zadosti učinění. Společnost změnila opět názor na dobro a zlo. Byla ochotna i pokleknout a vzdát hold. Jak sám přiznal, vysoké postavení přijal se strachem a pokorou. Mohl opět pohlížet na svět s optimismem, ale i dávkou humoru, který ho nikdy neopustil. Ptali se mě jednou děti, co ta čepička červená znamená. A mě napadl takový vtip, že jsem jim říkal, děti, já jsem vlk a tohle to je zbytek pro kargulce, kterou vlk sežral.